Mými hosty jsou většinou lidé, kteří jsou zvyklí na blesky fotoaparátu, nejinak tomu i dneska. Místo před objektivem ale stojí za ním. Má za sebou 40 let, kdy dělal dvorního fotografa Karla Gota. Mým dnešním hostem je rodák z pražského chodova František Jirásek. Ahoj, Františku. Ahoj, já tě, můžu tě ty můžeš, můžeš, Jasně, tak si tykáme, dobře. Na jakou fotku jsi nejvíc pišnej? No, ne, jo, to, to, si dobře zrovna, vidíš, a to jsem netušil, tuhle otázku. Ne, ne, nejvíc ne, ale takovou fotku třeba mám hrozně rád. Wow, to je krásný, ty máš podepsaný od Karla. Gota. No, já mám podepsaný všechno od Karla. On <laughs> to řekl, jako, jí. seděl u nás doma, vždycky a podepisovala, a Anželka mi říkala, prostě nechoj spolu se najíst a... Kája, no jo, zase ty vědomání, kdo to má vymýšlet, to takže takže takhle, no. Takže tam mám všechno, takhle mám, no. Ale to si asi nemohl fotit ty, když jsi Ne, tím. ne, tohle zrovna <laughs> ne, To jsme byli na koncertě Olgy Lounový uh -huh. a seděl jsem asi ve třetí řadě s Kajou a já jsem fotil teda jí ten koncert. No a tak se Kája hezky tvářil, měl takovou dobrou náladu, tak jsem říkal, seděl přede mnou takhle pána, otáčel se pořád na, na Gota, už ho viděl, že ho Gota. No, tak jsem vrazil foták do ruky, jsem dal a říkám, vyfoťte nás, pane. No a jemu se povedl takovýhle super záběr, jako to je a Já super. jsem na tuhle fotku pišnej. Není moje, ale jsem na ní pišnej. A je pak nějaká fotka, na kterou se nemůžeš ani podívat po letech? Hmm, tak ty jsou vymazaný. <laughs> <laughs> ty jsou vymazaný, no co byly určitě, jako, ale nemyslím, jako by, ale výrazově, víš, jako, že blbej výraz a, a, těch fotek je většina, to jsou tři čtvrtiny, to prostě člověk si hlídá ty výrazy, ale, ale ono to nejde, jako zavřený polo, zavřený oči, grimasa, jo, takový, to se nedá. Jako to se vymazává, no, prostě já, já vy, z koncertu na fotice 12, 15, 2000 20 fotek a z toho jich vyberu, stovku jich vyberu a 10, 15 je dobrých, výborných, jak to se, to je tak ten průměr, jako, takže to je hodně velký odpad. Je to tak? No. Já vím, že ty jsi vyučený automechanik. Já že, jsem učil autoelektrikář. Že, do auto, konce dokonce hrál fotbal za Slávě. Ano, ano, sedm let. No. Jak se člověk s takovýmhle klukovskýma zájmama dostane potom jako k fotografování? No, tak samozřejmě v průběhu toho práce a vyučení a všeho jsem samozřejmě neustále fotil, jako samozřejmě levnýma fotáčkama, malejma, no a dostal jsem se k tomu tak, že mě to strašně bavilo, tak jsem přes jednoho pána, jsem se mi bylo doporučeno, že abych se představil ve fotografii, ve výrobním družstvu fotografie Praha, mm -hmm. ve VD Praha. A tak jsem udělal svý práce, to byl Ray Charles a prešel z VZN a tyhle ty lidi nějaký a, a Karel zrovna a Helena, tuším. A vodil jsem to do té fotografie na nějakou poradu a na té poradě, e, úplně to zkrátím, tam seděl prostě šéf a druhý šéf a bylo tam asi těch 30 reportérů a on takový vzal ty moje fotky, takhle jim jako ukázal a říká, tatohle neumíte ani jeden, bereme vás. No a bylo, takže jsem. No jsem si potom musel udělat, samozřejmě dodělat nějaký vzdělání, jo, aby, abych tam mohl vůbec pracovat, protože tam bylo, to bylo dost přísně tam všechno, taková, taková, elita to byla, nebo bych to řekl, Podle nich to byla taková elitářská společnost. No a tak jsem tam prostě byl le, e, několik let, no ale pak se byla revoluce, no tak v 91. roce jsem zase usoudil, že proč živit kus fotografie svou prací, když můžu se živit sám, že jo? Já jsem odešel do jeden z prvních živnostáků v 90. roce jsem si udělal mm -hmm. a, a, vlastně jsem začal jako fotit na živnosták a vlastně od té doby mám svoji firmu, že jo. bez kolor, takže vlastně celý život vlastně dělám víceméně sám na sebe, no. Ale nelitu to, protože tak jako někdy to bylo hodně dobrý, někdy to bylo horší průměr, jako v tom podnikání to je, že jo. Ale rozhodně si nestěžuju, jako. rozhodně se na tom líp, než tý fotografii, no. Rozumím, takže můžeš hodnotit, co se týká fotografování hodně dlouhý úsek to historie už 40 je, let zhruba, Jak, jak no. se to povolání proměnilo? No, proměnilo se z toho negativu na ten digitál, což podle, což podle mýho je je krok trochu zpátky, co se týče kvalitativního, ale zase, co se týče komfortu, tak fotocední digitálem samozřejmě komfortnější, že? ale ale my jsme si vážili strašně strašně hodně jsme si vážili Focení na ten film, protože se špatně schánili ty filmy. Jako každý člověk si hlídal ten záběr, aby teda prostě ten záběr byl aspoň nějaký. Jo, nebo já jsem to měl pořád takhle, takhle v ruce a, a, a čekal jsem prostě na, na výraz toho člověka. Dneska takhle stojí a mačkají a jedna bude dobrá. Jo? Takže, takže takhle, takhle jako jsme mi nefotili. A díky tomu se mi možná teďka dařit lepší ty záběry, i protože já opravdu čekám na ten výraz. Jo, já to nemačkám, jakoby. Já prostě fakt mě zajímá ten výrasel člověka, se se zachytit příběh. Takže to děláš a pořád to se mi, po jako by i když tím novým tím, no. Ale myslím, že digitál jako takové jako kvalitativně krok zpátky, protože ten film měl samozřejmě škálu polotónů, škálu prostě všeho možného, úplně jinak ty barvy vycházely. I ta černobílá fotka z filmu vypadala úplně jinak než černobílá z tohohle. Jo, prostě bylo to úplně jiný, jo. A jestli chceš humornou historku, chceš je rychle. Rozhodně jednu rychlou humoru, historiku, ze jsem právě začínal s tím barevným filmem, koupil jsem si barevnou hlavu a zkoušel jsem to i v komoře, ale blbě se mi tam udržela teplota že jo, těch lázní, takže mi ty barevy lítaly do zelená, do modra, do červena, jsem říkal, tohle už nebude dobrá cesta. Tak jsem, eh, tak jsem byl oslovený eh, populárem, Slovenský by se bych nenafotil Karla na Beltramce na nějaký ne, titulní stranu populáru. To byl mm -hmm. časopis Melodie byla český, a populární byl slovenský časopis ohledně hudby. No tak já jsem zavolal Kájovi na, pevnou linku, Kája buď byl dobře naložený, tak to vzal a řekl, ahoj, tady Karel, nebo, nebo nevěděl jsem to já, řekl tady Karel, a nebo udělal, halo, kdo volá, Karel není doma, vrátí se za týden, tak to bylo buď jako, byly dvě takový, ty, takže, takže vždycky do čeho jsem se trefil, jsem samozřejmě nevěděl, no tak to vzal a já mu to říkám a, a jedu na tu, eh, dohodli jsme se na tom focení, tak jedu na tu Bertramku, vzal jsem si s sebou dva aparáty, jeden ještě černobílý samozřejmě, na který jsem fotil pořád, a jeden barevný, kde jsem si sehnali 12 svitkových, prostě s bídou 12 svitkový, svitkový film 6x6, jo, to, nevím, jestli ti to ještě něco říká, prostě to je jedno. No a do, bylo to do druhého foťáku, do takového velkého. Mm -hmm. No a já tam přijdu a říká, co to máš tohle? Já říkám, no tak tady mám černobílý, tady mám barevný. No černobílé to už mi nefoť, tady to už nejde. Já chci tu barvu, teď, to víš, jede barva, on no byl akční, jo. Já říkám, tak tak, říkám, já ho šulím, a chvíli budu tak, chvíli tak, on se za chvíli nebude už ho to bavit, takže... No a tak jsme, tak jsme, vždycky jsem vzal 20 čer... ne, to nefoč, fotou barvou, takže pořád jsme se tak jak o to tahali a jenom já jsem zjistil, že jsem asi na osmém záběru barvě a že jim čtyři asi zbývají, jo. A v ten okamžik Karel jenom se rozjel a říká, hele, půjdeme na zahradu, uděláme ještě fotky tady, hle, tady vezmeme tohle sako, tady kravatu, tohle kožený, tohle a já kam teď mě zbývá, asi jsem si říkal, čtyři záběry, jo, to bude teda pěkný, jako to, no a, a jdu na tu zahradu a Karel fotil, tak mě došel ten film, že okamžitě, jo? takže jsem to na konci odblokoval, tam to šlo odblokovat a fotil jsem ho dvě hodiny normálně na prázdno. <laughs> <pozoval>. <laughs> a já normálně mačkal a pa... já vázal kravaty a sakál. No, ale, celý život jsem se mu tuhle věc dovážil říct. Tak, opravdu jsem to tajel až do konce. Tak to, tak to, je, tak to je, taková to je, to je Já si to pamatuju z dětství, protože můj děda byl jako amatérský fotograf a měl si vlastně tu temnou komoru. no, já ji měl dítě, taky, takže... no, já dělal tak já prostě já jak fotky. Já bydlel hl Havatýho mm -hmm. v tom vysokém výžáku, v tom druhém, a to si měl fotokomolu ve 12. patře v Drtiči. Aha. Celý mu v září, to jsem byl hotový. to prostě <laughs> filmy ze všech stran, ty sousedě a to jsem dělal do, do fotky. Tak to, jsem, to, jsem, dělal jeden z, mnoha tak ne, byl jsem jeden z má, byl jsem asi jeden z mála, ale ne, ne jediný samozřejmě, že jo. Lidi si dělali fotky, to je jasný, jo. Já jsem se dočet ještě o tobě, hezký příběh, že ještě právě se fotilo na filmy a bylo složitý to vyvolávání, takže ty si fotil v Lucerně koncert Ricky jo, a jo, jo, a to, že to si, můžu říct. jsi že, že no, v polovině o po přestávce no, si, si, odjel, no, se zpátky. Ale no, jasně. A oni byli šokovaný, že se taky No, no, Junek, můj kamarád Vašek Junek, ten tomu ten velel, tomu koncertu. To mohl být rok nějaký 82, 83, nevím přesně. Uh -huh. No a já, já, jsem tam, já jsem tam dorazil na začátek a to v tu chvíli mě tohle to napadlo. Dostat se k ním, to byly fakt moje jako dobu idolové, jo. je povery. No tak jsem fotil asi půl hodiny, odjel jsem na jížňák žigulíkem, tam jsem to vyvolal z mokrýho filmu, co se normálně nedělá, z mokrýho filmu jsem udělal prostě pár fotek, deset, já nevím, jo, 18. No a jsem zase do toho, Praha průjezdná, všechno, ta doba byla jiná, mm -hmm. že jo. Před Lucernou jsem zaparkoval přímo před vchodem, žádný modrý zóny, nic, pohoda. Takže jsem tam vlít a koncert ještě chybělo možná tak 20 minut, oni ještě něco přidávali. No a když to skončilo, tak já jsem chtěl jít dozadu, tak italská ochranka mě tam nechtěla pustit, tak já jsem vydal takhle ty fotky, jak jsem udělal takhle vějí a prego, prego, si, si. No a s Vaškem Junkem jsme tam seděli už do rána a objímali mě, mám doma vědování od těch namalovaní srdíčka, ky, o, kytičky na těch fotkách. A... Na... Takže že to byla italská populární kapela a nezažila to, to To nezažila, to mě oni říkali tam překladu, ne, že bych uměl italsky, ale to mě říkali, že tohle nikdy nezažili. No nikdo to nenapadlo. Asi na světě. <laughs> Ono se to dá udělat, ale nikdo to nenapadlo. Takže by se dalo říct, že český fotografové no, jsou jako kreativnější ještě zahraniční? No tak já nevím, jestli fotografové, nebo já, nebo někdo, to je, nechci se s tím vytahovat, to ne, ale byl to okamžitý nápad a vyšlo to. No. To, to není jako, že by zase člověk jako si na tom zakládal nějakou kariéru, ale tak prostě tak byl to nápad a byl dobrý. No, oni byli fakt nadšený, oni tam s tím chodili po tý šatě si chodili, pozíšat si a fotka, ukazovali si to tam navzájem. Vy to úplně na věd, víš, že mají z Lucerny fotky, fotky. už to nebyly ani polaroidy, nic, jo nebo tadyhle, ukaž, podívej, co by tady do toho, to neexistovalo. Jasný. <laughs> no, no, no. Ale pojďme se ještě vrátit no, k tomu tvému přátelství s Karlem Gotem. kdy no. Ty jsi nebyl jenom fotograf, ale opravdový kamarád. Jak se ti s ním spolupracovalo? No se mi spolupracovalo skvěle, protože opravdu on byl férový chláp, byl takový jak mi tady říkal kolega, když jsem přicházel, že mám dobrou náladu, jak měl takovou náladu pořád, prostě jako já. Já jsem hodně od něj okoukal, protože on je 14. července a já 13. Mm -hmm. My jsme navíc ještě i uh, na slavili spolu, že jo, hodně často jezdil, jezdil ke mně na, na štědrý den v poledne, přivez mi prostě dárek nějaký nebo nám, nám přivez teda ze ženou. No, takže Kája byl prostě kámoš a, a my, jsme, my jsme prostě ho vítali, kdykoliv on už pak se ani neobjednával, prostě okolo, já seděl na zahradě a koukám, a tam u plotu Karel takhle mě zamával. Jste doma, nebo tak šel na chvíli, seděl u nás, jako my jsme prostě byli kamarádi, no. Byl to skvělý člověk a jako tím, jak nás opustil, tak mě to docela, jako, docela hodně mi to vzalo, jako celý národ. No ale rovnou ti řeknu, to můžu říct takovou zase maličkost, že tak jsme si doma smutnili, smutili, smutili, a najednou přišel za mnou na jednu akci tamhle do Černého klubu takový mladý kluk, 20-letej, možná jsi viděl už fotky někdy na stránkách, mají Nikola Sput, zpěvák, uh -huh. mladý kluk a prostě přišel, jestli bych mu vyfotil fotil nějaký s filharmonickým orchestrem nějakou fotku a když jsem ho slyšel, odevřel tu pusu, tak jsem říkal, to snad není pravda, ten Karel nám vrátil, jo. Takže, takže teď ve finále já kromě focení udělám manažéra, mm -hmm. on jede turné zelenou Vondráčkovou po Česku a po Slovensku, tak jsem Hovinu poprosil, a ho tam mou s Martinem, takže ho vzali, usoudili, že perfektně zpívá, na Slovensku zpívá v Dolinách od Karla Duchoně, prostě Slováci jsou s úplně auf, jako když otevře pusu, zpívá prostě skvěle. No, tak jsem teď ve finále, jsem něco na koncertě, mě tam dali mikrofon, tak jsem tam říkal úplně stejnou věc, že mi ho jsem asi Kaja poslal. No. To je po jistý. nějaký jako, době, i když jako on nechce dělat Gota, ale prostě ta agentura, pro kterou teď zpívá, chtěla, aby vzpomínala Gota, takže zpívá jako gotové písničky. A už samozřejmě od toho odcházíme, už, jsme mu, už jsme mu sehnali dohromady i já, i k tým, už další tři, čtyři, už jako jiný, víš co, chceme, mm -hmm. jako nechce, aby udělal Gota. Ale prostě tato doba v tu chvíli to k jako, tomu jako sedlo trochu, že, že ta agentura AZ Production, pro kterou teď to děláme, tak to chtěli, no, že chtěli to na Gotovi založit jako vzpomínku, že to je pátý výročí a tak. Takže teď jsou koncerty s Karlovou tematikou. No. Jasně. A dal ti Karol nějakou radu do života, kterou se do dneška řídíš? No, jestli mi dal přímo radu, úplně nevím, ale, ale rozhodně, rozhodně rada vyplnula z jeho chování a z jeho jednání ta, abych se přesně choval tak, jak se chovám a jak se choval on. Já se chovám jako vinetů, jako on se choval jako vinetů, my jsme měli rádi vinetu a o trhem dál, se, takže oba jsme takový ty féroví, se snažíme být férový lidi, pomáhat, jako, ale rada jako přímo, chovej se tak a tak, to mě nedal, to jako, to zase nebyl takový, aby mě jako poučoval, jako ne, ale, ale myslím, že my jsme byli v souznění, už jenom, že jsme ty raci, tak jsme byli v souznění tady s tímhle s tím, no. Jasně. Ty si kromě Karla Gota fotil celou řadu známých osobností. Hmm, tak kdo Aničku se... všechno, celou tu pěveckou úplně komplet, jasně. Všechny. A, a samozřejmě i Bar Bartošovou. Jestli se no, jasný, tý... no jasně, teď, teď zrovna chystám se koncert. A teďka, spolupracu. A teďka běží ta minisérie v televizi. Vlastně, Viděl jsem tak kde, jenom úplně okrajově. Je. Kde, kde vlastně se naznačuje, že možná za tu sebevraždu a ten konec mohli i jako paparaci, který nedali hmm. jako pokoj. Co si myslíš o tady té tí profesi těch fotografů? No vzpomeň jde... si na, na Dejanu, že jo? Vzpomeň si na Dianu, vzpomeň si na tohle. Já nevím, jestli i ve tu uštvali paparaci, to samozřejmě nechci se nikoho dotknout, protože já s těma klukama taky spolupracuju. Ne, nejsem paparaci, nikdo, že jsem nedělal v novinách ani v ničem takovém, aniž je chci urazit. Prostě je to jejich práce. Já tohle právě. A nikdy, ani ti nenapadlo prodat třeba nějakou fotku nelichotivou, ne, to, to nikdy. Mobilem třeba vyfotit? Ne, nikdy. Ne nikdy. To je právě to, co já si tohleto držím a oni už jako mě oslovovali z těch redakcí, protože já měl záběry díky tomu, že mám e, styk s tím soukromým, těch zpěváků, hmm. takže jsem měl fotky, které oni nemají, jo. Ale e, snažili se ode mě koupit, jako to je jasný. Neprodal jsem nikdy žádnou fotku. Nelichotivou. Normálně lichotivou hmm. jsem prodal. Neměl tak jako... jsem, že k, s Karlem jsme byli dokonce na tom už tak, že Karel říkal, vyber to sám už, tak jako, to musím vybírat, vůbec nemusím. To je super. No. no, on jako mě věřil naplno. On říkal, hele, vyber tam něco a pošli jim to tam. Ty, si kromě zpěváků a populárních osobností fotili politiky. a vím, že si fotil jo. Václava Havla, Václava Klauze. Všechny politiky v tu době, ano. Je, je politiků jiný než herců a zpěváků? Není. V podstatě není, <laughs> protože oni to jsou taky herci. <laughs> ne, není to jiný. Já bych řekl, že to je stejný. To je prostě, já, já to pojímám, víš co, pro mě je každý stejná osobnost. Jestli to je, ale opravdu fotím svatby. Jo, fotím prostě plno akcí. Svat, I, svatby jsou teda jako hodně těžké protože tam jsou? Se nevěstě. A já jsem, a já jsem nevěsty. fotil svatbu teďko víkendu, minulý víkend, velkou svatbu. Já mám takový ty, bohužel, zase ty větší. Jako a je to náročný už i pro mě, ale ta no, svatba byla vždycky náročná. Protože fakticky to musíš pojmout, asi znáš to, když ty vodáváš třeba, nebo někdo tam vodáváte. No, no. Takže víš, že to je prostě náročný a čím ta, ta náročnost těch lidí, jak ta, ta doba jde dopředu, tak stoupá ta náročnost těch lidí. Takže jako fakt udržet ten, ten nárok těch lidí je docela obtížný. No. No, no, Ale daří se mi to, jako. Byli spokojení maximálně, všechno v pohodě. To je super. No a je nějaká osoba nebo věc, co by si chtěl vyfotit a zatím se ti to nepodařilo? No Elvis. <laughs> tak to se asi nepodaří. Ne, pouče, ne no. jedině Elvis. Jinak jako mě jako z živých úplně lidí a po nikom neprahnu, ale můj, můj guru celoživotní je Elvis, že jo, a prostě tak to je, no. Ty jsi tady toho trošku dotknul, ty jsi rodák z Chodova, z Prahy no. 11, odsaď, proto jsem si tě taky pozval jsem k nám do studia na Prahu 11, protože chci představovat zajímavé osobnosti z Prahy 11. Myslíš si, že to fotografování tě uchvátilo taky, protože jižní město je fotogenický? Tak rozhodně, no ale ono to není špatná otázka, protože, protože Ježíjí město, ne. jako, jak jezdím po celé Praze, po těch okrajových, a, ať jsou to Ďáblice, Bohnice, co já vím, čímice, to, ví, hmm, to hmm. je, tak to Jižní město je pro mě fotogenější, že vždycky bylo, protože zaprvé jsem byl u toho, když rostlo, Neboli jsem vlastně byl, že tam vyrostl, tam tohle, tam byl krám první, tam byl druhý, jo, takový, to ty nepamatuješ, to já všechno pamatuju. A jako, a tím, jak se tady člověk narodí, tak je prostě rodák, že jo. Takže furt to vnímáš jako svoji rodnou hroudu, jo? Takže to je jako můj táta byl Jižní rodná hrouda, jedeme do rodiště, říkal můj táta, no tak já v podstatě tohle je moje rodiště, takže já, jako, ale, ale, myslím, že i samo o sobě to je fotogeničtější. Je tady Miličov, je tady Přehrada, jako, no to nemají ty Prahy, jo? No, takže je to pravda. ono to, já mám na tom městě vlastně nejradši to, že je právě celý obklopený tou přírodou, že máš no, les, no, no les no, přehrada. No, Přitom je tady super dopravní spojení, metro, dále Nice, a, a relativně tu je i klid, na to, ano. že to je obrovský sídliště a první vlastně v Praze. A jak to, bude... no. žiješ dlouho, Jižním městě? No, na Jižním městě, já jsem v chodově, jsem se narodil v 53. V chodově pak jsem žil chvíli na pangráci, to je pravda, s manželkou, ale nicméně rodiče byli tady v chodově v Metkový uh -huh. pořád celý život, že jo? Já jsem tady byl každý den, no a teď v té Metkový žiju já, takže vlastně já jsem. A mezi tím toho hlavatýho, jo, někde. Jsi... A hlavatýho jsem byl taky 11 let, zase Hlavatý ještě mezi Takže si poznal všechny ty... Rodinný domek, panelář. Všecko. No a rodinný domek bych jako neměnil už nic. Jako to, jako, to je opravdu s tou zahradou, to je něco úplně jiného. I když je to starost, je to práce, ale seš ve svém. Ta vždycky mi říká, hele, ze vesmíru je vidět, to je tvoje tohleto. Ne ten byt, jako víš někde v paneláku. Tohle to je tvoje tady. A to je jako, je to pravda. Je to pravda, Jsi ale... svým takovým tím pánem, no, když k nám zdražili Daň znovitosti. Ano, <laughs> jo, no. ze svýho platím, no ale dobrý, no. No, to baráčku asi vydatilo hodně, no, že No pět a půl nebo šest tisíc mi tady přišlo, já. No, to je dost. Tak ty jsi ještě viděla, že jo, něco, ale co potom třeba, zůstane samotná vdova. <laughs> špatný. To je jako velký průšvih. To se mě vůbec nelíbí, no, samozřejmě. To, proti tomu jsem byl dost naštvaný, ale tak co s tím jako uděláme, no. Změnit jedině režim ve volbách. A co by se mělo změnit na Jižním městě teďka? Co ti tady nejvíc jako vadí? Na Jižním městě nevadí nic, ale vůbec, jak, říkám, teď na Jižním městě mě nevadilo a nevadí mi nic, ale, ale tady bych neměnil nic, jako to jsem spokojený, co se týče tohoto, ale jsem spokojený z těch zdražovacích věcí a z těch, těch, těch věcí jako každý. Jako každý nechápu, kdo, kdo, jako volí takových lidi, aby jako teda, jako se toto dělo. Já bych to změnil všechno. No, naprosto souhlasím. No, ale jako taky to měnit budu, se snažit, až budu mít tu možnost, tak to budu měnit. No tak skvělý, tak můžeme jít do toho společně. To rozhodně můžeme mít jít do čehokoliv. Já mám, já mám, pořád vizi, to jižní město dá trošku dohromady. Já, já jsou vím, tady, ty jsou, jsi, tady jsi, jsou tady dobré lo... dobrý vizi, já jsou... jak už dlouho. <laughs> jsou tady lokality, které jsou hezké, ale potom hodně zanedbaný. Že? Máme třeba tu pochozí zónu Háje, máme tak, jalo, tak ty zase, metra opatov, Ty zase, ty zase do... na to koukáš, ještě, ty, ty to vidíš ještě víc než já, že jo? tak já... Jezdím a... autem, nechodím tam pěšky, nechodím kam, tady by bylo potřeba tenhle průchod tady opravit, jako tyhle věci, jako já nevím zase, že samozřejmě. Nechodím všude abych to tak sledoval. Jo. To je tvoje práce jo. A vlastně, jo. vlastně ty Progivisty, co dneska jsou na té radnici, tak dokázali, nedokázali vůbec nic mm. a jenom se jim to rozpadá mm. pod rukama. No. Zrušilo se senior taxy, který oni prostě bez náhrady nechali jako vyšumět nějakým způsobem. Mm. Třeba jo, těch, to tu bylo, to je pravda. Prostě těch, těch seniorek dneska třeba jsou je sami, tak jsou jako nešťastní, protože nevidí, jak jsou tak lékaři, protože my třeba máme spadu pádou nemocnici Tomajerku, že jo, mm. kam je spo složitý spojení a podobně. Takže ty práce je tady asi hodně. No. Ale máš pravdu, že se tady žije skvěle, skvěle. a já jsem zajížák jako já bych ani zase z téhle lokality bych se nechtěl nikam stěhovat. Jako zaplet pámu, že ty rodiče měli tady barák. V době, kdy ho kupoval táta ten barák, tak nebyla. Začínala vlastně byla dálnice, kousek do Merošovic. Westfield nebyl žádný, že jo, nebylo nic tady a takový lokalita bydlí u Westfieldu, tak si to vem, jaká to koukám není přímo ze jo. Takže jako to je taky místo výborný, jako hmm. přes most asi šlo si v největším nákupáku v Evropě skoro, jo. A teď ře... si vím, že spousta lidí, aktivistů, tehdy bojovalo proti tomu, aby se postavil a dneska vlastně to naopak zhodnotilo ty nemovitosti hmm. okolo. To, rozhodně. když se podíváš na realitní portály, tak se tam píše, že prodám byt v okolí centra chodov. A vlastně má to no, větší když... hodnotu, než třeba na Já si sám uvědomuju, jaký to je to, kdybych to chtěl prodat, ale já to nechci prodat. <laughs> to ani omelem, no. Ale Františku, moc děkuji za super rozhovor a těším se na další fotky a třeba na nějaký další rozhovor. No, není za co.